Já vás tady vítám. Dneska budeme pokračovat ve vlnovodech. Minule, jsme, minule jsem se tady snažil s jistým, s jistým, trápením s, vektorovým produktem. Jsem se vám snažil tady ukázat vlastně, nebo dojít k téhle formuli. Ta, ta nám ukazuje, jak libovolné pole které existuje v nějakém průřezu vlnovodu, tak jak ho rozložit do těch vlnovodných módů? No, že to se může strašně moc hodit. Proč se to může hodit? No představte si třeba, že byste to chtěli vlastně použít ve stejném, ve stejném smyslu, jako jsme to dělali u rovinných vln. Tak představte si, že máte vlnovod, v něm jste nějak vytvořili nějaké pole, to si dneska řekneme, jak jste to udělali. A teď do toho vlnovodu dáte třeba nějaké dielektrické vrstvy. Jo, to určitě se vám zase bude hodit, to můžete dělat nějaké filtríky z toho, něco takového. Nemusíte, když, když interaguje vlna s dielektrikem, tak to nemusí být jenom nekonečná deska, jo? může to být prostě destička ve vlnovodu. Z nějakého důvodu ji tam chcete dát. A teď jak spočítat ovšem, jak to pole ve vlnovodu interaguje tady s, tou, tady s tím dielektrikem. No a tady právě je první krok, vlastně téhleté, téhleté, téhleté akce, protože to, co vy bezpečně dokážete, a nebo doufám, že byste měli dokázat, je, že byste, když vám dám jakékoliv vrstvičky, takhle třeba do vlnovodu, když vám dám jakékoliv vrstvy do vlnovodu, takhle dielektrické, představte si, že takhle máte vlnovod, třeba je to obdelníkový vlnovod, to je jedno, nebo je to koaxiální vedení, nebo cokoliv jiného. A teď vám tady takhle dám nějaké desti, takhle vrstvičky z dialektrika. Epsilon 1, epsilon 2, epsilon 3. Tak doufám, že všichni z vás by byli schopni vyřešit tuhle úlohu v rámci jednoho vlnovodného módu. Jo, to znamená, představte si, že tady takhle dopadá mód s indexem beta, Jo, řekněme beta plus, protože jde doprava, pak tady bude pole beta minus, no a pak tady takhle budou nějaká další pole, jo. Ale samozřejmě to, co, to, co je tady strašně důležité, abyste si uvědomili, když tím dielektrikem takhle vyplníte celý průřez toho vlnovodu, tak ten mód nemá žádný důvod se měnit na jiný mód. Jo, prostě dopadne TE1.0 a samozřejmě i v rámci těch vrstev je tam TE1.0. Samozřejmě, že může se vám klidně stát, že pokud byste třeba měli tady v nějaké vrstvě mod, který se šíří, tak v jiné vrstvě už se třeba šířit nemusí, jo, protože prostě to kázet závisí na tom materiálu. Jo? Ale zkrátka to, co byste vlastně měli tady odsaď odečíst, Doufám, že to je z toho vidět, že když, si, když se podíváme, jak vypadá obecný rozvoj pole ve vlnovodu, takhle, tak to se souhlasení okrajových podmínek na těch rozhraních vlastně děláte mód po módu. Jo, protože ty módy spolu nijak neinteragují, když jsou to takhle hezká rozhraní. A teď, co to taky znamená, že to děláte mód po módu? Všimněte si, že. Za prvé, se souhlasujete tečné složky pole. Jo? Takže s vámi nějak komunikují jenom ty E, H kolma. No ale ještě je to jednodušší přece. To E kolme a H kolme, to je přece všude stejné v té struktuře. To je jenom ten průřez toho módu. Ale tento dialektrikum nijak nemění. Tohle dialektrikum bude jenom míchat mezi sebou ty konstanty C, nic víc, s těmi exponenciálami. Jo? To je jediná věc, jak to interaguje, ale to si všimněte, že pak to není nijak jiné od toho, když tam dopadala roviná vlna. To je prostě úplně stejné. Jo? Protože to, že máte nějaký složitější profil toho pole, než má roviná vlna, no to ty dialektrika stejně vůbec nezajímá. Jo? Takže vy vlastně si tady můžete udělat S matice, T matice, platí mezi nimi úplně stejné věci, Jo. A e, takže doufám, že tohle by všichni z vás zvládli. Mód po módu. No ale teďka, představte si, že já z nějakého důvodu znám pole, které je prostě tady v té rovině. Nějak jsem, nějak, nějak jsem ho prostě třeba změřil, to pole. No a to už je teďka komplikovanější úla, protože tohle pole to není jeden mód, to je prostě nějaká změť módů. A já, jsem, já znám její součet, já znám součet téhle té řady. Jo? No, tak k tomu právě potom ovšem slouží ta druhá formule, kterou jsme si minule odvozovali. Vy pomocí tohle předpisu dokážete to celkové pole znova dekomponovat na ty jednotlivé módy. No a v tu chvíli si to můžete klidně nechat projít tímhle rozhraním, a zase sečíst potom, abyste dostali to celkové pole. Jo, takže představte si úlohu, která by byla jako následujícího typu. Já tady mám <coughs> nějaké pole, a abych to možná zjednodušil, tak představte si, že vy jste vybudili pole, nejdřív to, jenom, to, jenom si to tady ukážeme, jak by to mohlo třeba vypadat nějaká úloha inženýrská? No. Tak představte si, že máte vlnovod. A vy jste ho vybudili nějakým zdrojem. Dneska si ukážeme, jak se to dělá. A zjistili jste, že tady v tom průřezu je prostě nějaké pole. Elektrické třeba. A že se šíří tímhle směrem. No, je to nějaké složité elektrické pole. Tak. A teď vy byste moc chtěli vědět, jak, co se stane, když sem vložíte dielektrickou vrstvu. Tak ten postup je následující. V tom prázdném vlnovodu já si tohle pole rozložím na ty jednotlivé módy. Potom tam vložím to dielektrikum. Mód po módu spočítám, jak interagují s touhletou vrstvou, to je vždycky mód po módu. No a pak to zase posčítám. Jo? Co získám tím posčítáním? Odražené pole a prošlé pole. Jo? To odražené pole pak sečtu s tímhle a dostanu celkové pole v daném průřezu nové, když za, za předpokladu že jsem nám předal tu vrstvu. No a tady dostanu taky nějaké nové pole, které bude to, co prošlo. Suma prošlých módů. Jo? Takže zase je to, je to vlastně naprosto stejné, jako když to děláte u rovinných vln, jenom máme nějakou jinou funkční bázi, prostě jsme uvnitř vlnovodu. A jestli to je koaxiální vedení nebo jestli je to obdélníkový vlnovod, je to úplně jedno. Protože o téhle interakci s těmihle s tímhle planárními rozhraními nerozhodují ty funkce E a H kolma. To znamená, ten profil toho pole o tom vůbec nerozhoduje. Jo? Takže ty. ty, ty ty systémy se budou všechny chovat stejně. Budou poslouchat stejné koeficienty odrazu, přenosu, jako to bylo u roviné vlny. Jenom vlastně, kde tam, kde vstoupí do hry ty, tyhle ty jednotlivé bázové funkce, řekněme, tak to je až když se chcete zeptat, a jakéže celkové pole je třeba tady v té rovině. No tak tam musíte samozřejmě s těmi příslušnými koeficienty posčítat ty, ty modální, ty, ty modální, profily. Jo, ale ono vám to vytvaruje nějaké divné pole, které samozřejmě souhlasí s okrajovými podmínkami a, a podobně. Jo? Takže doufám, že tohle byste nějak dokázali uchopit, protože je to skutečně úloha, kterou prostě známe z rovinných vln. Jo, a de facto byste zjistili, že všechny ty S matice a T matice jsou naprosto stejné jako urovené vlny. Vlastně jediné, co uděláte, je, že impedance změníte za vlnovodné impedance a káčka změníte za kázetka. To je celé. Tak, takže to jenom ještě do vysvětlení, proč jsme se vůbec trápili s takovouhle, s takovouhle formulí. A dneska ještě si tohle tehle pohled trošku rozšíříme, jestli si vzpomenete, na, vlastně, vlastně já tady můžu, tady po, podívejte se na tu formuli, jo? a teďka já překliknu na, na úplně, jako hodně daleko na začátek semestru, kde jsme si říkali, to bylo někde, to bylo někde tady asi, tak, to bylo někde tady, že, no nebo tady, že když chcete, vlastně rozložit pole do vln, tak to děláte úplně stejně. Jo? Prostě vy si řeknete, že vaše bázové funkce jsou tyhle ty divné exponenciály, které prostě hold vyhovují volnému prostoru. Ve vlnovodu by nám byly k ničemu. A udělali jste vlastně naprosto to tež. Jenom místo nějakých sínů, kosínů, které jsou v obdělníkovém vlnovodu nebo beselek v, v kruhovém vlnovodu, jste prostě použili exponenciály. Jo? Ale vlastně ta metodika, když byste si to napsali nějak jako matematicky obecně, tak vypadá naprosto identicky. Jo? Takže, všechny, takže to je jenom, jenom prostě analogie toho, že jsme, že jsme, si teďka našli nějakou vhodnější bázi uvnitř toho vlnovodu. A kdybychom měli nějaké jiné struktury, tak zase bude existovat nějaká jiná báze, kde, to, kde, kde můžeme udělat stejné, stejné, stejné kroky. Jo? Tak a potom si vzpomeňte, že když jsme dělali vyzařování, tak jsme si rozkládali, a tohle tadyhle na to takhle překliknu, tak jsme si řekli, že my bychom chtěli znát, jak vypadá rozvoj poledorovinných vln od nějakého proudového zdroje. Jo? A měli jsme tam nějaké obtíže s tím a dneska vlastně bych chtěl udat naprosto stejnou věc, akorát, že bychom chtěli, jak vyzařuje proud uvnitř vlnovodu. Jo, protože to je nakonec, to je nakonec to, jak se, jak se vlnovody budí. Reálně, jak se do nich dostává ten výkon. Tak, no, e, to znamená, naše dnešní hodina vypadá tak, že budeme chtít následující. Máte tady vlnovod nějakého divného průřezu a vy sem vložíte proudovou hustotu. To je zdroj a tahle ta vygeneruje prostě nějaké pole. A teď, co, co, co od tady toho očekávat? Vzpomeňte si zase na roviné vlny. Já jsem, My, když jsme řešili tohleto pro roviné vlny, tak jsme říkali, že musíme být velmi opatrní, pokud, pokud chceme znát pole těsně v, v oblasti toho zdroje. Co je oblast zdroje? Tahle oblast. Jo? V téhle oblasti musíme být relativně opatrní, protože je zřejmé, že v téhle oblasti nejsou, ne, nemůže být to pole jenom sumou vlnovodných módů. Proč nemůže být? Mohl by mi někdo zkusit říct jenom jednoduše, proč v téhle oblasti to pole není prostou sumou vlnovodných módů. Zkuste něco nahodit. Cokoliv. Jo? Pro, v čem byl problém u roviných vln? To je určitě pravda, ovšem to, to nevadí. Tak já to tady, já možná vám to jako připomenu. Problém je, že tady v té oblasti museli být Maxwellovy rovnice splněny včetně zdrojů. No jo, ale vlnovodné módy, to jsou řešení Maxwellových rovnic bez zdrojů. Takže nemůžou zkrátka popisovat za žádných okolností pole v této oblasti. Ale pozor, tady už jo. Takže tady bude to strašně podobné jako u rovinných vln. U rovinných vln my jsme tady museli popsat pole relativně komplikovaně, kde byly exponenciály s nějakými absolutními hodnotami z minus z s čárkou. A tady venku skutečně už existovaly jednoduché rovinné vlny, jako ve volném prostoru. A prostě tady se šířily nějaké roviné vlny tam a tady se šířily nějaké roviné vlny tam. A u nás bude platit, že tady se hol budou šířit nějaké vlnovodné módy tam a tady tam. Jo? Kdyby jsme, kdyby jsme chtěli, a se omlouvám, já jenom teďka jsem si, si uvědomil, že nemám tady vypnutý, vypnutý, telefon, tak abych tady nerušil. Tak, jsme, a teďka, kdyby jsme chtěli přece jenom zjistit pole v téhle oblasti, tak si vzpomeňte, a můžete si to když tak udělat doma za domácí cvičení, co byste mohli udělat je. Řekněte, že v téhle oblasti je elektromagnetické pole popsáno něčím, jako, něčím podobným, jako je tohle. Ovšem, Tohle to bude nechte, aby platilo jenom v průřezu toho vlnovodu. To znamená, zanechte tam ty E kolba a EZ jako funkce R kolba. Ale to C alfa krát exponenciela, tam nedávejte. Řekněte, tam je nějaká funkce F alfa. Vezměte vlnovou rovnici a zeptejte se jí, jak má vypadat teda to F alfa. Co se vám stane, je, strašné, je obrovské zjednodušení v tom, že v tom příčném rozměru vy samozřejmě splňujete homogenní vlnovou rovnici. Takže vám dva rozměry automaticky vypadnou z té vlnové rovnice, protože ty funkce E kolma a EZ ji řeší. A zůstane vám jediná skalární rovnice, která je jedno D, to znamená, bude jenom D druhá podle DZ na druhou, jo, plus nějaké vlnové číslo a tak dále. Pro tu funkci F, kterou neznáte, no a tu vy vyřešíte. Tu vy vyřešíte tak, jak jsme to dělali u rovinných vln, dostanete tam přesně ty exponenciály s absolutními hodnotami a takovéhle věci, a přesně budete integrovat tuhle proudovou hustotu. Jo? A v tu chvíli byste měli naprosto obecný popis pole, kdekoliv uvnitř takovéhle oblasti. Jo? Takže to, když tak si to zkuste jenom za domácí úkol, že, že, to, že to ovládáte. Jo, prostě, kdybyste nevěděli, tak se podívejte do, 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 poznámek z rovinných vln a udělejte naprosto to tež. Jo, jenom tam dosadíte trošku jiné funkce než exponenciály. Tak. A my dneska si ukážeme, že se to dá udělat, řekněme, jinak nebo možná elegantněji, záleží. Bude to spousta algebry, takže nevím, o kolik je to ale jako jednodušší. Nicméně se něco přiučíme. A já vám dneska chci ukázat, že já jsem schopen, pokud vás bude zajímat pole jenom venku z té oblasti, takže jsem schopný to udělat trošičku jinak, aniž bych řešil vlnovou rovnici. Jo? A proto, nejdřív si proto připravíme takovou, takovou jako hříčku, které se říká princip reciprocity. A je to relativně zajímavé, já ho tady ukážu ve velice triviální podobě. Jo? Hej, představte si. Teďka trošku odbočíme a vybudujeme si tady nějaké, nějaký matematický aparát. Představte si, že máme nějakou oblast v nějakém objemu, já nevím, nějaký objem V a ten objem V má nějaké materiálové parametry, epsilon, mi a nějaké prostě takovéhle parametry. A teď si představte, že v tomhle tom objemu existuje nějaká proudová hustota, která budí pole. Dobře. Tak je jisté, že takovéhle pole musí samozřejmě splňovat Maxwellovy rovnice. Jo, takže řekněme, že, že v tomhle tom objemu bude platit něco, něco, takovéhle. jo, něco takovéhleho. dleho. něco takového tam prostě platí, v tom objemu a schválně tam píšu, že jsou to nějaká jedničková pole. Představte si, že někdy jindy, nějaký jiný den, jste v, tom poli, jste v tomhletom objemu zapli zdroje, nějaké jiné, říkejme jim dva. Jo? Takže nějaký jiný den jste tam prostě dali, dali zdroje zdroj dva a on vybudil pole H2. Bylo to v tom samém místě, jo? takže materiálové prostředí nechávám být. Jo, to prostě, to se mi nezměnilo za ty dva dny. Takže tohle to určitě bylo splněno. Jo, tohle to bylo, jaký? Okay, první den, tohle to bylo třeba druhý den. Tak, a teďka zkusme eh, udělat takovouhle, takovouhle zajímavost. Zeptejme se na to, jak vypadají takový jako pokroucený pointingů vektor, který nebudu tady uvádět, jak to, jak to jako prostě souvisí s tím, že tenhle ten, že tehle ten teorem nese taky jméno Lorence. A je prostě, nebo tak nejdřív, nejdřív to můžeme udělat takhle. Když jsme dělali pointingu v teorém, tak jsme sformulovali E vektorově z H. Jo? Tak to bychom mohli udělat. A je teďka prostě lidi napadlo, že by se dala udělat takováhle prostě věc. Co kdyby jsme zkusili udělat takovéhle zvláštní produkty? E1 cross H2 minus E2 kros H1. Co kdyby jsme udělali takovéhle divné jako pointingové vektory? No, tak za prvé, první věc, která by vás měla jako tady nějak uhodit do očí, jsem ve frekvenční oblasti a to H není komplex konjugate. Takže to není úplně jako klasický pointingu vektor, tak, tak jak ho běžně používáme. Jo, ve frekvenční oblasti. A ještě k tomu, já jsem si dovolil tady zmixovat pole, která o sobě vůbec nevěděla, to jedno bylo vytvořené jeden den a to druhé bylo vytvořeno druhý den. Jo, takže to jsou nějaká, tohle to je jenom nějaká matematická hříčka. Jo? No, ovšem dá se, té, dá se, z toho odvodit docela, ne, já tady si někde najdu, kde mám nějaký tady ten dokument. Ještě vydržte. Tady mám nějaký takhle ten dokument. Jo? A my bychom mohli zkusit tady si tuhle tuhletu tuhletu identitu, to znamená divergence vektorového součinu. A použitý sem, to je přesně to, co jsme dělali u pointingova teorému, jo? nedělali jsme nic jiného. Takže pojďme, pojďme to zkusit, po, po včerejším trápením zkusme, zkusme, být jako malinko opatrnější. Takže vždycky je to FG, takže píšu G dot, takže tady je H2 dot, rotace F minus F dot rotace H rotace H2 A teďka teďka je tam minus takže minus gf, takže minus h1 krát rotace e2. A teďka tady bude plus, protože tam má minus, plus fg. Takže tady je plus e2 krát rotace h1. Tak a budeme doufat, že tohle to jako je pravda. Jo, že jsem tam, když tak mě prosím kontrolujte, radši, radši kontrola. Takže e, začínáme tady, tady je to G, F, minus F, minus F, A tady to teďka bude minus GF, to znamená minus GF plus FG plus FG. Snad dobrý. Snad dobrý. Když tak nás to samozřejmě vykoupe, když, když tam bude nějaké špatné znamínko. Tak. A co teďka uděláme? No, úplně stejně jako u, když jsme odvozovali pointingů v teorém, tak si, tak si samozřejmě, my jsme se to tady, proč jsme to dělali? No, protože jsme si chtěli tady připravit přesně ty rotace, jo, za které dosadíme. No a tak, tak za to dosaďme. Jo, takže co dosadím sem? Tady dosadím minus je omega mi h1, tady dosadím je 2 plus je omega epsilon e2, tady dosadím minus je omega mi h2 a tady dosadím je 1 plus je omega epsilon E1. Takže něco takového bychom tam mohli dosadit. No a teď, pokud to jako dopadne dobře, tak bychom měli zjistit, že se nám tady spousta věcí pokrátí. Podívejte. Tady je vždycky H2 dot H1, tady taky H2 dot H1, Tady je mínus ovšem. Takže tohle a tohle se přesně zkrátí. Jo? Co dál? Tady je to stejné, že jo? Tady je mínus. Tady je plus. Takže ty, ty členy s těma Ečkama, tady bude E1 dot E2, E1 dot E2, a důležité bylo, že když jsem to, když, jsem to všechno, když to všechno, platilo ve stejném materiálovém prostředí, tak tady to epsilon není epsilon 1, epsilon 2, to je prostě jedno epsilon. No tak tyhle ty věci se zase zkrátí. A jediné, co přežije, jsou ty proudy. Jo? Takže jestli, to, jestli jsme se jako tady nějak nezmílili, tak by tady mělo platit, že tohle je minus e1 krát je2 plus e2 krát je1. Jo, takováhle věc by měla platit budeme, v to, budeme v to doufat a budeme doufat, že nám, to, že nám to, k něčemu bude. Tak, teď připomínám, že tohle platí a ty pole vůbec nebyly nějak spolu spojené. No, prostě tohle to bylo, já nevím, pole od antény a tohle to bylo pole od, já nevím, od vlnovodu. Je jedno, Jo? Samozřejmě, antény, řekněme, tak já to jsem možná neřekl úplně dobře, protože tam bychom měli ještě tam ty ty epsilony a my bychom museli. Tak máte, máte nějaký třeba vlnovod a dovnitř dáte anténu, která udělá nějaké divné rozložení pole, a jinou anténu, která udělá nějaké jiné rozložení pole. Jo? Tak to by v tu chvíli platilo. Tak, a my si to ještě přepíšeme, tak jako jsme to dělali s Pointingovým teorémem tohle to zintegrujeme přes ten objem V a zapíšeme si to teda tak, jako jsme to dělali skutečně v případě pointingova teorému, takže E1 krát H2 minus E2 krát H1. se bude rovnat teda integrál, a já tady to jenom si přehodím E2 krát je 1 minus E1 krát je 2 dv. Takhle. Tomuhle se tedy říká princip reciprocity a nese, nese tohleto jméno, protože má strašné, takhle, on má strašné množství použití, ale především taky třeba ukazuje a to jenom to jenom úplně mimo ten kurz někdy se k tomu možná třeba dostaneme v nějakém, nějakém jiném kurzu, že třeba Greenova funkce musí být symetrická, když prostředí je reciproké a podobné podobné věci. Říkám vám dá, dá se z toho ukázat nádherný teorem třeba, že když máte obvod libovolně složitý, no a někam připojíte napětí a někde jinde měříte prout, který protéká nějakým daným prvkem, tak když to otočíte, tak to musí dopadnout stejně. Jo? Tak to, to, to se dá všechno ukázat z tohohle teorému, proto se tomu říká princip reciprocity. Jo? A je to, zdají se z toho odvodit jako fakt divné věci, které úplně odporují zdravému rozumu. Jo? Vy třeba ten obvod, rozmyslete si ten obvod, jo? To na to se přišlo ještě před Maxwellkama, že, že takováhle reciprocita zvláštní platí v libovolném RLC obvodu, jakkoliv složitém. Jo? A dá se to jednoduše odvodit z tohohle, z tohohle zkrátka teorému. Jenom kdybyste si to chtěli odvodit, a já se k tomu někdy v nějakém předmětu určitě dostanu, tak u toho obvodu tohle můžete zahodit, protože to dáte mimo ten obvod. Jo? Takže tady bude nula. A tady podívejte, co pak musí platit. Tohle se musí rovnat tomuhle. Jo? Napnětí někde krát prout jinde je to samé jako prout tam na tom druhém místě krát ten prout na tom druhém místě. No, takže to musí prostě být pravda. No. Ale to, si, to, si, to je to je jako mimo trošku tenhle ten kurz. No ale my, tehleto, my se tohleto pokusíme použít tady na tu naší úlohu. A zkusíme si hlavně nějak trošku pomoct. Takže první, první, první co uděláme je, že si řekneme, v jakém objemu to budeme aplikovat. Tak, já tady takhle smažu tyhle ty čárkované čáry, protože si je dám někam jinam. A obecně si je dám takhle někam sem, radši, a rozhodně budou mimo oblastech zdrojů. Jo? Celý zdroj bude vevnitř téhle oblasti, čili tohle to, teďka, co tady takhle kreslím, to je ta obalová plocha, kterou tam, přes kterou tamhle integruji a ten objem to je ten vnitřek. Jo? Samozřejmě ty zdroje jsou jenom tady v nakousku toho objemu, takže prostě se bude nakonec integrovat jenom přes oblastech zdrojů. No, a teď bychom si měli možná říct, co je toto pole 1 a to pole 2. Tak, to pole 1 nechtě pole, které skutečně existuje v tom vlnovodu a bylo vybuzené tímhle zdrojem. Jo, to prostě to, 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 co chceme. Jo? To bychom moc chtěli zjistit, kolik to je. No, jak vypadá takovéhle pole? Tak pole, které vybudil tenhle zdroj a teďka, kde já ho potřebuju, kde já ho potřebuju znát, tak nebo řekněme si prostě, že máme nějaké pole E a H a že tohle bylo uděláno tou zdrojovou hustotou JS. A já ho neznám. A i moc by ho chtěl znát. A řekněme, že tohle to bude pole jedna. A teď vezměme druhé pole a budeme chytrý, prostě víme zhruba, co chceme, no tak to prostě potřebujeme nějakou dekompozici do, módů. Tak, to druhé pole nechtě jeden z módů toho vlnovodu. Jo? Takže já to tady napíšu takhle. Nechť to pole dva je nějaké E, beta, H, beta. Trošku si to naspecifikujeme. A co je teda strašně podstatné? Tohle pole je mód ve vlnovodu. A to znamená, že nemá zdroj. Jo? Tohle to znamená, že je se rovná nule. Jo? To je bezezdrojové pole. To je mód uvnitř toho vlnovodu. V takovém případě, když si teda tamhle půjčím ten princip reciprocity, tak on se trošku upraví. Že? Ten, bude, ten bude vypadat takhle. A teďka říkali jsme si, jedničková pole nakonec budou bez indexu. Jo? Takže tady bude E vektorově a tadyhle si dáme nějaké to E beta, teda H beta. Minus, tady bude E, beta, vektorově z H. A to se bude rovnat integrálu. No ale teďka J2 je 2 je 0, protože tyhle, tohleto pole nemá zdroje. Takže je 2 je nula. Takže tady bude už jenom E, beta, je tady to naše S. Jo? A teď všimněte si, co se mi tam už začíná trošku formovat. Já tady ten náš zdroj testuji těmi módy. Jo? Já dělám jakési projekce toho zdroje do, toho, do, těch našich módů. To je, to je přesně to, co moc chcem, To, to jsme dělali i u rovinných vln. Teď se ovšem budeme muset nějak tady poprat s tou levou stranou. Ta je tam nějaká trošku divoká. No, Nebude to ovšem tak hrozné, protože podívejte, řekněme si, že takhle jde třeba naše osazet v tom vlnovodu. A tady té ploše, takhle tady té, řekněme, že to je plocha S+, jo, jakože je v kladném smyslu, a tady, že tohle ta plocha je plocha S-. Minus. A celá ta plocha S je S+, plus, S- minus a tady ty taj, plochy, které jdou po plášti toho vlnovodu. Jo? Všichni si to umí, doufám, představit. Jo? Doufám, je to, je, pokud, pokud je tahle ta plocha, co tady kreslím, je takhle jako válec a tady má pukličky dvě. Jo? Tak a všimněte si důležité věci. Já tady dělám integrál, takový jako výkonový, zvláštní výkonový integrál, který, dělá, který, který, vidí nějaké vektorové součiny EH a teď ovšem, pozor, tady je dot normála k té ploše. Jo? Tak jak vypadají ty normály? No tak ta vypadá takhle, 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 takhle vypadají ty normály. Jo? No a teď si všimněte důležité věci integrace, ten, ta část toho integrálu, která jde po plášti toho vlnovodu, je nula. Proč je nula? Protože do téhle normály mají příspěvky jenom tečné složky E a H. No ale tečná složka E je nula na tom plášti. Jo? Takže tohle můžu rovnou napsat, že pokud, jsem, pokud tahle plocha je tahle plocha, tak tady rovnou si můžu připsat ještě jedno rovná se. A tady bude prostě platit, že tenhle integrál se bude rovnat integrálu přes třeba S plus, a já to tady radši opíšu, tady bude E krát H beta minus E beta krát H takhle. A tady bude, já to tady radši napíšu takhle, takhle explicitně, takže E, jasně. A teď tady napíšu S+, já mu tam radši napíšu tu jeho normálu. To je Z0, jo, ta normála k, tomu, k té ploše S+, to je Z0. A tady už dám jenom skalární DS, a teď stejný, teď, teď, samozřejmě, tady je to nula, tady je to nula a teď mě zajímá ta plocha S minus. A je pozor, ta má normálu do minus Z nula. Takže já si to znamínko dám ven, takže tady dám takhle minus a tady bude integrál přes S minus a tady bude E krát H beta minus E beta krát h. A tady je zase krát z0, jo, protože to mínus jsem si dal před ten integrál. Tak. A teďka už jsme jako ve chvíli, kdy budeme muset tam začít něco konkrétního dosazovat. A nejdřív si řekněme, co, co s tím teďka vymyslíme. Takže to, kde, kde, se stalo veliké zjednodušení, že my nám evidentně stačí se zajímat o to, jak vypadá to pole na těch plochách S plus a S minus. A teďka ovšem, to byste mohli říct, no, ale to je málo, teď vy jste asi chtěl pole všude. No to je v pořádku, já si tu plochu S plus klidně můžu posunout kam chci. Jo, akorát se nesmím dostat do té zdrojové oblasti. Tam, by to, tam bych musel totiž tady napravo začít ukousávat tady z toho, Tady, tady z toho, z toho, z toho ječka něco. A to by bylo hrozně komplikované. Takže já chci, aby celé ječko bylo uvnitř toho integrálu. Tak, a tady to můžu libovolně posouvat. Tak, a jak vypadá pole na téhle ploše, myšleno tím tohle pole? No, tady na té ploše už určitě můžu říct, že je prostě sumou, moda, sumou modu v tom vlnovodu. Jo? To, to je určitě pravda, protože tady žádné zdroje nejsou. Jaké to budou módy? Budou to módy, které se pohybují tam. jo, Protože je vybudil zdroj, takže ty musí se pohybovat pryč od zdroje někam. Jo? Takže tady budou módy taky s mínusem. Tady budou zase jenom módy s plusem. Jo? Takže já to, takhle, já to tady takhle zkusím napsat. Já to budu psát možná tady takhle dole. Takže na ploše S. Plus bude vlastně tenhle ten rozvoj pole, který tady máme schovaný za tímhle obrázkem. Tady bude platit tohle a teďka na ploše S+, to pole bude vypadat takhle. Jo? Takže já to tady můžu, můžu takhle zkusit zkusit třeba nějak napsat. No, bude to asi trošku, trošku psaní, no tak dobře, tak tady si řekneme, že E se rovná nějaké té sumě C alfa plus. A tady to budeme dělat už jednoduše, takže tady bude E alfa plus Z nula E Z. Alfa E na minus je K Z alfa Z. Takhle to vypadá. A háčko vypadá. Nějak podobně. Jo? Tak, takhle bude vypadat to pole, které hledáme na té ploše S+. Já si tadyhle odmažu ten, aby jsme to tady, aby jsme hlavně viděli pořád ty rovnice pohromadě, tak si odmažu tady ten princip reciprocity, protože ten tady máme už uvedený v té formě, které, kterého stejně budeme potřebovat. Takže odmažeme tohle. teď se mi to tady nepovedlo úplně. Tak, <laughs> budeme muset tady žít s těmihle cákanci. Tak, tady zkusím napsat tedy, jak vypadá to pole S-. Jenom, aby jsme skutečně, budeme radši, radši to dělat pomalu. Ať eh, neuděláme nějaké chyby. Takže tady bude C alfa minus E kolma alfa. A teďka pozor, pozor, na ploše S minus tady, tam musí být módy jenom, které se šíří proti směru Z. To je ta spodní řádka, takže tady bachá, tady budou občas nějaké změny znamínek. A tady H, C, alfa minus, tady je kolma alfa plus Z0, H, Z, alfa, E na J, K, Z, alfa, Z. Takže to je jenom, to jenom pozor na to. Na té ploše s jsou tam trošku proházená znamínka, jo? Jsou to stejné funkce, ty e kolmé, h kolmé, ale jo, tady u h kolmé se prohodilo znamínko, u EZ se prohodilo znamínko, jo? Protože, jsme, u, u, protože máme vlny, které jdou v protisměru zetu. Dobrá. Tak to je první krok. No a teďka bychom mohli zvolit nějaké, nějak, nějak vhodně to pole e beta. My jsme si řekli, že to bude vlnovodný mód. A teďka taky musíme říct, a bude to ve směru Z nebo v protisměru Z. No, po každé vyjde něco jiného. Jo? Takže zkusme teďka vzít první případ, kdy E beta bude mód, který jde třeba po DLZ. To znamená ta horní, ta horní věc. Prosím, tady jenom připomenu velice důležitou věc. Může to být velice jednoduché se tam někde splést. E beta není, prosím, E beta kolma. Ne, ne, ne. To je pole, které splňuje Maxwellovy rovnice. To znamená, to musí být tato, ta závorka krát ta exponenciela. Ta jediná splňuje Maxwellovy rovnice. Jo? Tohle žádné Maxwellovy rovnice nesplňuje. Takže to je to celkové pole toho módu. Tak, a zkusme teda udělat takovouhle věc. Tak případ jedna. Vezmeme, že E beta je prostě jeden z módů, které jdou doprava. Jo, to znamená, tady můžeme to zkusit takhle. Třeba bude to E kolma beta plus Z nula E Z. Beta E na minus je z beta Z. A H beta bude to samé, akorát, že s těmi háčkami. Jo? A tady bude H, Z, beta, E na minus J, K, Z, beta, Z. No a teď, teď, nás čeká ta jako horší část a teď nás čeká to tam dosadit. Jo? E, tam samozřejmě se dá nasekat jako spousta chyb. Ale tak to zkusíme neudělat. Zkusíme si nejdřív jako zjednodušit život. Tak první zjednodušení. Podívejte se, co po nás tady ten integrál vlastně chce. Ten integrál nám tady říká, že všechno, co nebude směřovat do zetu, tak stejně zahodí. Jo? Takže nás zajímá tady z těch cross produktů jenom to, co jde do Z. No a teď se podívejme, jaké produkty nás tam potkají. Tady to E má prostě nějaké takovéhle, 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 vyjádření. A tady to háčko e tady, to, tady to H s tou betou má nějaké takovéhle vyjádření. Jo? No ale tak teďka, teďka to rozmysleme. Jo? Takže tam budou produkty. Vždycky kolmá kolma, kolma kolma Z, Z kolma a Z, Z. Jo, v tom cross produktu. No ale teďka, tak pojďme si to ale vyčíslit. Z cross Z je nula. Jo? Z cross kolma nejde do Z. Takže jediné, co z toho přežije, je kolma cross kolma. Protože ta naopak jde dokonale do Z. Jo? Což, je, což teda jako je, je příjemné, takže pojďme, pojďme, se tady, pojďme se tady ještě podívat, jak to, jak to bude vypadat. Takže vlastně já můžu tady nějak si jako pomoct tímhle, že třeba když počítám E kros H beta, tak vlastně můžu si tam pod tím představit, že počítám, tu kolmou část toho ečka, samozřejmě krátka exponenciela, vektorově s kolmou částí h. No, takže já tady teďka napíšu možná, a ne, nebo víte co, pojďme, pojďme napsat ten integrál celý. To je, to je jedno. Takže prostě budu tamhle psát ten pluskový integrál. aby Ať to máme tady před sebou, před očima všech. Takže tady bude S. Teď E je tahle ta sumace a já z ní vyhodím tu zetovou složku, protože ta vím, že mi stejně nijak nepomáhá. Takže tady bude suma přes alfa C alfa plus. Teď tady bude E kolma alfa takhle, krát ta exponenciála, tu, s tou chvilku ještě počkám, jo. teď si tam dosadím to h beta, takže tady bude vektorově h kolma beta a teď tam dám v obě ty exponenciály. to znamená, tady bude e na minus je k z alfa z e na minus je k z, beta z. Jo? To je ten první cross produkt, tenhle ten. Pojďme ještě, pojďme ještě, si to rozmyslet. Jednou za Ečko jsem na, jsem na S+, jsem dosadil tohle, za H beta jsem dosadil tamhle tu řádku, ovšem nechal jsem tam jenom ty projekce, které nakonec půjdou do Z0. Jo? Všechny ostatní jsem zahodil. Tak, teď tam máme mínus. Já si sem dám takhle tu závorku, abych to měl, aby to vypadalo stejně, jako to vypadá tamhle dole. A teď je tam mínus E beta, takže já si tady zase předepíšu takhle tu sumu. A tady bude že jo, to háčko, takže jsem na S, takže tady bude zase C alfa plus. No, a teď tady bude E beta, tak to je E kolma Beta. Vektorově s H. Jo, to je tady. Takže tady bude vektorově s H kolma alfa. Teď tam zase nasekám ty exponenciály. Krát E na minus je KZ alfa Z E na minus je KZ beta Z. Uzavřu závorku krát Z 0 DS. Radši, radši kontrola. Takže tady máme pole E, to je tohle. Tady máme pole H beta. Tady máme pole E beta. A tady máme pole H. Jo? Tak. Teď to samé udělám. Pro ten spodní integrál. Takže tady takhle mezi tímhle tím existuje znamínko minus. Jo, teď tadyhle, prosím, to z je tady už takový jako skoro placebo, jo? protože tohle žádný jiný směry nemá. Ale stejně to tam musím nechat, protože chci skalár. Jo? Ale tohle to stejně nevede nikam jinam, než, než, na, než na směr z. Protože je to kolma versus kolma. Jo? Tady teda bude integrál přes s minus. No a teď to bude vypadat asi jako dost podobně, takže si to tady takhle předpřipravíme. Tak, tadyhle si zase dáme nějaké ty sumy. Já to tadyhle zkusím napsat, aby jsme to měli opravdu podobně. Takže tady bude minus suma přes alfa. Tak, a Teďka, teďka pozor, teďka děláme takovéhle věci. Teďka e krát h beta, ale pozor e, dělám na, jsem teďka na s minus, jo? takže to je tohle to pole. Takže teď je tady e krát h beta, takže tady bude c alfa minus. krát E kolma, a tady je alfa, krát, a zase je tam H beta, to je, to je furt jenom jedno H beta. Jsem v mínusu, takže E na J, K, Z, alfa, Z, E na minus J, K, Z, beta, Z. Jo, tu, ta, ta, to, betové pole je stejné. Jo, to, se, to, se, nezměnilo. Ovšem změnilo se mi to pole, přes které sumuju. Jo, přes to, to E, protože jsem teďka na té ploše, kde jsou jenom vlny, které jdou v protisměru Z. Takže tady mám minusový koeficient. Ovšem, když jsem u E, tak to E kolma je tady stejné. Tak a teďka tam zase mám zase nějakou sumaci, akorát, že to bude s háčkem. A teďka jenom tady pozor, jo, tady má háčko mínus, oproti tomu tady. Takže já tady můžu napsat, že tady je C alfa mínus a teď je tady E beta, no to je, to je v pořádku to mám stejné jako nahoře, ale teďka je to strašně důležité. Tahle H kolma, která je, prosím, tahle, která pochází tady z toho háčka. tak to je tadle, a ta tady má mínus. takže já tady takhle napíšu to mínus si dám sem. Tady bude krát H Kolma alfa. A teďka je to zase j k z alfa z e na minus j k z beta z. Tak, ty, ty, ty dva integrály jsou velice podobné, jo, prostě jenom je tam jsou tam drobné změny v těch znamínkách, jo, takže to můžeme nějak okojevně projet. Tady vždycky budou plusová pole, tady minusová pole. To znamená, tady mám plusové, minusové, ty exponenciely, jo? podívejte se, pole podel z, podel proti z, tady podel podel z, proti z. Betové pole jde vždycky, teďka jsme si řekli, že jde podel z. A velká změna je samozřejmě tady to plus. Jo? Dobře, co dál? Tak doufám, že po minulé hodině, všichni vidí, že, tadyhle jsem teda zapomněl nějaké takle šipky, že tyhle ty produkty jsou ortogonální přes průřez vlnovodu. No ale to je jediné, přes co integruji. Jo, já integruji přesně přes průřez vlnovodu. Takže tyhle produkty jsou určitě ortogonální. No ale v tu chvíli tady ta suma vypadne. No, tak to je první, první věc, která se, která se tady samozřejmě zjednoduší. Všimněte si teďka důležité věci, prosím. Vzhledem k tomu, že ty produkty jsou ortogonální, tak všechny alfy změním za bety, protože prostě z té sumace to přežije jenom ten člen alfa se rovná beta. No ale podívejte, to znamená, že třeba tyhle exponenciály vypadnou, jo, protože to je kladná, krát záporná kladná krát záporná. Tady ty ne, ty se dvakrát navýší. Jo? Ale ty spodní úplně vypadnou. No a všimněte si další věci. Tohle je naprosto identické s tímhle. Takže to se samozřejmě dokonale odečte. Jo? Ale tady ne, tady se to právě naopak dokonale sečte. Jo? Takže nakonec my můžeme napsat Něco velice jednoduchého. Tohle to se musí rovnat dvojnásobku tohodle členu. Jo. Pojďme ho tady napsat ten člen. Tohle se rovná integrálu S minus C alfa si dám pryč C alfa minus krát E kolma alfa cross H kolma beta. Takhle. Krát Z 0 DS. A tady jsem zapomněl na tu dvojku slibovanou. Jo? Je, to, je, to, jasné, jak se, že se to, proč se to takhle šíleně zjednodušilo. Jo, vidí to tam všichni tohle celé je nula, protože tady, to je, protože tady je minus. Tohle, to je, tohle, ty dva členy jsou identické a ještě k tomu neobsahují ty exponenciály, protože ty se přesně zkrátily na jedničku. Protože alfa se musí rovnat beta kvůli těm integrálům. Jo? Takže takhle strašně se to zjednodušilo. Pardon, pardon. Jasný, jasný. A, be, a, te, a to ten betovej. Jo, děkuju, děkuju moc. Děkuju moc, tady jsem, tady jsem se upsal. Jasně. Takhle. No a tohle to se tedy taky musí rovnat, a to si tady takhle půjčím. Kvůli té reciprocitě. Se tohle taky musí rovnat integrálu přes objem E beta krát je source DV. Jinými slovy, C beta minus je takovýhle zlomek E beta krát je S lomeno 2 a tady je integrál S krát a tady máme E kolma beta krát H kolma beta krát Z 0 DS. Jo? Tady už jsem, prosím, smazal ten index S-, minus, protože přes jaký průřez vlnovodu integruju, to je mi úplně jedno. Protože tyhle funkce na Z stejně nezávisí. Jo? Tohle to jsou jenom ty modální profily, ty nemají ty exponenciály v sobě. Vy tady to, to jsou jenom ty modální profily. Takže tady přes, jestli jsem v S- nebo v S, to je tenhle funkcím úplně jedno. Jo? No ale to je fantasticky jednoduchá formule, která vypadá hrozně podobně, jako když jsem rozkládal to elektrické a magnetické pole do módů, tak tady máte rozložený zdroj. Jo? Jakékoliv pole, které generuje zdroj. A tohle to mi dělá ty koeficienty C beta minus. Takže tyhle ty koeficienty teďka jsem zjistil, jaké pole je tady nalevo. Jo, tady, které odchází od toho zdroje tam. A teďka, teďka bych potřeboval zjistit ještě, jaké pole odchází tady doprava. Jo, teď jsem zjistil ty mínusové koeficienty. Ještě bychom tady mohli, eh, mohli samozřejmě si to ještě lehce upravit. To by jsme mohli zvládnout ještě, aby, aby to bylo jako výpočetně jednodušší, tak, si, tak asi by jsme mohli zkusit tehle ten integrál si převést na ten, na Ečkový ten e integrál. Jo, protože, protože, platí takováhle relace, že jo, kterou jsme tady už zkoušeli udělat minulé. A tady bude 1 lomeno z beta, a tady bude z0 krát a tady bude zase e kolma beta. Takhle, tohle určitě platí, že Háčko je tadyhle, jenom abyste si zase, to jsme dělali minulé, to jsme používali, to, to, to jsem použil jenom tuhle ten vztah, jo? Z krát H, to kolmé, je Z0 krát E kolmé. No a když si tady teďka zase zpátky použijeme ten dvojný vektorový součin, no to jsme přesně dělali minulé, tak to máme tedy AC, B, anebo ABC, ovšem A dot B je nula. Jo? Takže tohle to se rovná 1 lomeno Z beta krát a tady bude E kolma beta krát E kolma beta Z 0. Takhle, jo? Takže, kdybych to chtěl přepsat úplně celé, tak tady budu mít C beta minus, bude tahle ta věc, kde tady si vemu tu Z betu, tady budou dva, dvakrát integrál přes ten průřez, s E kolmé beta krát E kolmé beta, jo, to je jako norma toho, to be, toho E beta. To z, ty Z jsem už tam dal pryč, jo, protože to je Z0 do Z0 a tady nahoře mám ten integrál přes ten objem E beta krát je S dv. Tak a tohle to už by šlo vzít za nějakou finální formuli, A vlastně je strašně jednoduchá. Jo, prostě, když vám někdo dá proudovou hustotu a vy znáte ty modální pole v tom vlnovodu, no tak prostě to takhle nějak si integrujete. Jo? Samozřejmě tady, tady vidíte, že je to, je to strašně podobné, jako to bylo, když jsme rozkládali minule to pole vlnovodu. Tady to je jenom jakási normalizace. Jo, protože samozřejmě ty e-bety, ty mají nějaké, nějaké, nějakou amplitudu, to jsou módy, jo, tak ad hoc amplitudu de facto. Tak tady jenom ta formule vám říká, že to musíte samozřejmě nějak zbavit té amplitudy. Jo. Takže ideální je, když s tím budete pracovat, tak docela, docela dobrá varianta je, znormalizujte si ty e-bety tak, aby, měly prostě, aby byly ortonormální, jo, aby měly tyhle ty produkty jedničkové a pak vám tady to celé zmizí. Jo? A pak budete tady vlastně násobit jenom ten proud s nějakými normalizovanými funkcemi a integrovat je přes objem. Tady, prosím, dbejte na, ty, na to značení tady. Je dost podstatné, že mezi tím hořejškem a tím spodkem je značný rozdíl. Tady to je jenom ten modální profil. Tady to je kompletní pole toho módu, včetně té exponenciely. Jo? Takže aby já to napíšu radši, radši tady, tady, úplně jako přesně, aby jsme tady nedošli k nějakému omilu. To samozřejmě by vám vyšla nějaký nesmysl, kdybyste to, kdybyste to dělali jinak. Takže ten, ten, spodek nechám, ale tady ten, tady ten integrál E beta krát JS DV ten se rovná takovéhle věci. Ten se rovná integrálu, a teďka tady je e kolme beta plus z 0 e beta e na minus je z beta z dot js s dv. Tomuhle se to rovná. Jo? Čili, a, a, to je v pořádku, jinými slovy, ten proud, ten proud samozřejmě neinteraguje jenom s, těmi tečnými, jenom s těmi kolmými složkami. Ne, ne, ten samozřejmě ten proud má i zetové složky a interaguje prostě s celkovým polem E. A důležitá je tady samozřejmě ta exponenciela, protože ta exponenciela vám říká, v jakém místě toho zdroje zrovna, v jakém řezu toho zdroje zrovna jste. Jo, to, je, to je velice velice podstatné, jinak by vám vycházely nějaké úplné nesmysly, kdybyste tam nedali tu exponenciálu. Dobrá, takže je tohle je je jasné? Jo, představ, Kdybych vám dal nějaký velice jednoduchý zdroj, byli byste schopni to prostě, věděli byste, co s tím? Prostě teďka se víceméně bavíme o tom, že prostě chápete tuhle formuli. Jo? Co to znamená chápat tuhle formuly? rozumím ten veličinám. A, a, teda důležitá věc, umím získat Z beta a E beta. Pro daný vlnovod. Jestli je to koax, prostě, nebo je to obdélníkový vlnovod, kruhový vlnovod, tak je umím nějak získat. Jo? Tak to je, to je samozřejmě dost podstatné. Jinak se to samozřejmě, a pak samozřejmě k tomu se ještě pojí další věc, měli byste vědět, kam tenhle ten koeficient dosadit. Jo, že jako ho dosadíte teda tam do, tady do těch vztahů, co jsme měli, co, jsme, co, jsme, co, jsme ta, co nám tady svítili na, té, na, tom, na tom, slajdu. Jo, že, že, je dosadíte sem. No, a teďka pojďme, pojďme rozmyslet ještě další, další věc. Co kdybychom teda chtěli ty koeficienty C, beta, plus? Jo? To znamená, teďka umíme pole na levo od zdroje, a ještě bychom taky třeba chtěli znát pole na pravo od zdroje. No tak asi všichni vidíte, že ta změna je relativně jednoduchá. To, co já udělám, je, že když chci koeficienty vlastně plusové, tak já si vyberu jako to, tady to pole tak si vyberu ten opačný mód. Jo, ten mód, který běží v protisměru Z. A když si vyberu mód v protisměru Z, tak se podívejte, co se stane. Tak jednak, tady se prohodí ty exponenciály, čili tady budou plusové a tady budou minusové. Čili tady se pokrátí exponenciál a tady se naopak nepokrátí. A ještě další věc, když použiju betu, která náleží poli, které jde proti směru Z, no tak pamatujte, že ta kolmá složka há změní znaménko. Čili tady se změní znaménko. Jo. A tady se taky změní znaménko. Jinými slovy, naopak, tohle se perfektně odečte. A tohle se sečte. Jo. A dopadne to strašně podobným vztahem. Akorát, pozor, tam bude mínus, protože tady je mínus, mínus. Jo. A jinak to bude vypadat úplně stejně. A vlastně já, já teda ten vztah, myslím si, že jsem vám takhle dal na slide. Jo, ten je tady. A jenom je to, je to, tak jako zvláštně prohozené, že když chcete plusové koeficienty, tak je testujete mínusovým polem. A když chcete mínusové koeficienty, tak testujete plusovým polem. Prostě to tak je. Jo, je to nějaká magie uvnitř té, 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 toho principu reciprocity. Jo, ale to je celkem jedno, prostě berte, berte to jako fakt. Jo, a tadyhle tedy jo, a já jsem tady, jo, ne, tu dvojku tam máme to dobrý. Je to dobrý. Tak. Takže tohle to je tedy ta finální finální relace, to znamená, my teďka máme dvě velmi podobné relace, to je tahle, to je když znáte pole ve vlnovodu a chcete ho rozložit do módu, a tahle, kdy znáte zdroje ve vlnovodu, a zase chcete to pole rozložit do módu. Takže po dnešku by jsme vlastně měli zvládnout docela, docela složitou úlohu. A to takovouhle třeba. Já tady nakreslím něco jako reálného. Docela, docela reálného. Představte si, že máte kus vlnovodu. A uděláte něco takového. Takže, vemete trubku, jo, nějakou trubku, když to bude, když to bude obdelníkový vonovo, tak si koupíte prostě ve feroně nějaký jekl a ten tady takhle na konci zavaříte nějakou pukličkou, zkrat ve vlnovodu, no to asi zvládnem, proč ne, prostě budou tam vlny tam a zpátky, přizpůsobíte je okrajovým podmínkám a, a je hotovo, jo? Ne, žádné složitosti. Jo, mod po módu zvládnete určitě přizpůsobit tenhle ten zkrat. Ještě uděláte jinou věc. Dovnitř dáte nějaký zdroj a tady nakonec, tady to necháte užíznuté, tu trubku. A semhle dáte nějakou dielektrickou destičku. Proč ji tam dáváte? Protože třeba děláte zrovna vlnovodnou anténu a nechcete, aby vám do ní pršelo. Jo, tak, tady dáte nějakou prostě pukličku z, z dielektrika. A tohle ten systém vy byste měli být schopni dokonale umět vyřešit. Takže jak byste to udělali? Vezmete ten zdroj a rozložíte si ho do módu. Jaké tady budou existovat módy? Obecně se vám vybudí všechny módy. A ty módy. Budou existovat samozřejmě. Ta, primární, ta první, první věc, která se stane, je, že teda tady, ten, tady ten, ten zdroj začne takhle vysílat ty, ty módy nalevo a napravo. A vy víte, kolik, jak, jak přesně jaká modální kombinace je tvořená tím zdrojem. A teď, co uděláte? Ten zdroj dáte pryč, protože už máte tu modální kombinaci. A tyhle, ty, tyhle ty vlny si opatříte ještě vlnama, které jdou tam, protože ty se tady samozřejmě budou takhle odrážet od toho kovu. No a taky tady ty vlny budou narážet na tohle dielektrikum a nějak se vám budou odrážet a bude se to tam nějak prostě míchat mezi sebou, ale, ale nebudou se vám už míchat ty, ty modální koeficienty, jo? ty vytvořil ten zdroj. Už se vám jenom budou míchat vlny tam a zpátky. Takže takovýhle systém vy byste prostě měli být vlastně schopni vyřešit. Jo Bude to spousta algebry. A doká měli byste mi dokázat říct, samozřejmě, teď byste mi mohli tady, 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 namítnout a zcela oprávněně ještě další, další jako nepříjemnost. Tehle ten systém vy nejste schopni vyřešit úplně dokonale. Jo, proč? Protože vy byste mi asi měli říct, no ale já si neumím tady poradit tady s tím rozhraním. To je rozhraní mezi vlnovodem a otevřeným prostorem. A to je divné. To neumíme. Jo? Tak máte pravdu, vy byste, mohli, vy byste mohli říct, a to je docela slušná pravda: že konec toho vlnovodu velmi dobře vyzařuje do volného prostoru. Takže pole, které dorazí na jeho konec, to už se prakticky nevrátí. Jo. Takže to by byla taková vaše aproximace, že tady na konci k žádnému odrazu nedochází. A jako bylo, je to vlastně strašně podobné, jako kdybyste, sem, jako kdybyste tady pokračovali v tom vlnovodu dál. Jo, takhle, kdybyste tohleto rozhraní vlastně dali pryč. Te nebude to úplně moc jiné. No, teďka možná ještě si řekněme nějakou praktickou, praktickou, praktickou realizaci takovéhle věci jak tam nakonec, jak tam dostaneme ten proud, takhle tam nějaký obláček proudu, to je takový hodně divný. No, tak v praxi to vypadá tak, já to tady trošku umažu. Tak třeba tadyhle to si jakhle umažu. praxi to vypadá tak, že vy skutečně takhle necháte ten vlnovod takhle na konci jako zkratovaný tady. Tadyhle si vyvrtáte vy, vy do něj jakhle díru do toho vlnovodu. Takhle přišroubujete takhle přírubu koaxiálního vedení a ten střední vodič takhle vystrčíte ven. Jo? A potom ten koaxiál normálně takhle máte nějaký ten závit, jo? Tak si takhle přišroubujete ten váš kabel někam, který jde? A tady prostě dáte nějaký zdroj, jo, už jako reálný, prostě s tou nějakým konektorem. A když sem pustíte elektromagnetickou vlnu, která jde po tom kabelu, tak ona, tady na tom rozhraní se samozřejmě tam budou nějaké odrazy a tak, a budete si muset hrát s tím, aby to bylo přizpůsobené. A každopádně tady, od, tady, po, tady z toho, tady tady vlastně je takový přechod, že tady potom ještě pořád ten proud takhle jako teče. Jo? A tady se pak uzavírá takhle přes nějaký posuvný proud na tu zem. No ale každopádně z pohledu ve, z, jako z toho vlnovodu z, zevnitř, vy tam prostě máte nějaký proud který teče po nějakém drátku, vůbec nevíte, jak se tam objevil, ale když vám někdo řekne, jak vypadá tenhle ten proud, a jakože když to, a když to, když to naladíte rozumně, tak ona tady bude takhle, třeba když tohle uděláte čtvrtvlnové délky, no tak tady bude takovýhle proud, jo, zhruba. A když to budete chtít přizpůsobit, tak co se dá dělat? Máte dva stupně volnosti. Vy chcete tohleto nějak takhle posouvat, a ještě třeba štípačka má trošku jako re, měnit dílku toho drátku. A těmahle dvěma posuvama se to dá přizpůsobit dokonale. Jo? Takže tady neuvidíte pak žádný odraz. Jo? Prostě všechno, co jde do toho kabelu, se taky dostane do toho vlnovodu a tady se pak přetvoří v ten, vlnovodní ten vlnovodný mód. Tady v té oblasti bude samozřejmě galimatiáž různých módů, ale vy ten mod, když uděláte tak, te, vy ten vlnovod, když uděláte tak, aby byl nadkritický jenom pro jeden jediný mód, jak se to, to, se často dělá, jo, že použije ten, TE10, TE no tak tady bude potom dál krásný TE10 mód. Takže takhle, takhle to můžete udělat. A tohle je v principu udělané, udělatelné doma, doma v dílně, jo, takováhle, takováhle antenka. Stačí vám jako nějaký jekl vrtačka a podobné věci, nic víc nepotřebujete. A Antena je to jako velice dobrá. Ten, ten konec toho vlnovodu velice ochotně vyzařuje do volného prostoru. Oproti tomu, kdybyste takhle do volného prostoru otevřeli třeba konec koaxiálního vedení. Ten nebude vyzařovat vůbec. Proč? Protože ta geometrie toho pole, si uvědomte, jak vypadá, ona je radiální se strašně těžko váže na roviné vlny. Kdežto, jak vypadá pole tohodle vlnovodu? Tady odsaď. Nějak takhle. To se samozřejmě super naváže na rovinou vlnu. Jo? Takže tohle to velmi, velmi ochotně vyzařuje ven. A kdybyste tomu chtěli ještě pomoct, tak tady takhle to rozšíříte, uděláte z toho takzvanou trichtýřovou anténu a tím to jakoby líp přizpůsobujete tomu volnému prostoru. Jo? A tohle to už je opravdu moc dobrá anténa, která se používá prakticky na všech ozařovačích třeba parabol. Jo? Takže tohle to je jako skutečně technické řešení, které, které je jako velice, velice dobré. Tady samozřejmě už byste měli problém s naší analýzou jak uchopit nějaký vlnovod, který se takhle rozšiřuje, no, to už začíná být hodně komplikované. Jo? na druhou stranu, to je jenom, abyste viděli, že tady neděláme věci, které by byly úplně k ničemu. Prostě vy dokážete velice dobře inženýrsky uchopit tuhle úlohu minimálně z pohledu toho vnitřního vlnovodu. Jo? prostě co se tam děje, jo? jak, proč, třeba, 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 co, co okamžitě, byste měli vidět. Tak dobře. Jak vypadá mod TE10? Ten jsem tady nakreslil. Vypadá to pole takhle nahoru v tom, v tom vlnovodu a nemá žádnou zetovou složku. Jo, to, to elektrické pole. No ale tak se podívejte, co třeba jako inženýři jako musíte dát jako doporučení tomu, kdo to bude vyrábět. Tak vy mu řeknete: "No, jestli chcete to pole dostat do toho vlnovodu, tak no tak musí tyhle ty koeficienty být asi nenulový. A nejenom nenulový, ale vy byste vlastně třeba moc chtěli, vy pomocí tohohle vidíte, že vy byste mohli do, dosáhnout i nějaké jako modové filtrace, protože tenhle ten produkt třeba taky může být nulový, když ten proud uděláte šikovně. Jo? Protože některé mody jdou úplně špatně vůči tomu proudu. Jinými slovy třeba první věc, která vás napadne, no tak jestliže tohle pole bude mít nulovou projekci na tenhle proud, no tak nic nevybudím. Jinými slovy, pokud si budí TE10 mod, no tak určitě ten proud nedávám takhle. No, protože kdybych to udělal, tak ho prostě nemůžu vybodit. Nikdy. Naopak, ten proud budu chtít dát takhle. A kam ho, kam ho dám? No tak, aby tenhle produkt byl maximální. No jasně, takže ho dám do prostřed toho vlnovodu, protože tam je maximum E. Teďka eh, mohli, bychom, mohli bychom si říct, eh, zase jo, to jenom, abyste viděli, jak ta, jak ta analýza krásně jako do, do tohohle všeho zapadá. Jak vypadá pole tady u toho, na tom konci toho vlnovodu? Tak tady bude nějaká kombinace vlny tam a zpátky. Ale vy třeba víte, že tady na té, tady na té stěně bude platit velice významná věc, jakože třeba E tam bude nulové totečné. To znamená, dát tuhle sondičku, úplně blízko k té stěně, no to je k ničemu, tam je nulové pole. Takže zase nic nevybudím. Kam ho mám dát? No, do čtvrt vlnové délky. Proč? Protože tady to takhle poroste podle, podle sínu. Tady z té nuly do maxima a pak to zase klesne. Takže zhruba čtvrt vlnové délky od toho, od toho, zkratu. To všechno se dá vykoukat jenom z téhleté triviální relace. Jo? A, a, to už jste hrozně blízko jako reálnému návrhu, které, který, se skutečně jako dá, který se skutečně dělá. No a pak si s tím můžete hrát dál, můžete to třeba udělat nějaké víc širokopásmové, aby to fungovalo ve spoustu, na, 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 velkém, na, na velmi širokém, velmi širokém jako intervalu frekvencí a podobné. Příště někdy, ně, někdy, za, za 14 dní nebo tak nějak vám ukážu nějaký drobný experiment, jak vypadá tohle v reálu prostě tyhle ty trubky a to, to jejich buzení, jak se, jak se, s tím pracuje v reálu. Takže tam uvidíte i některé trošku složitější buzení toho vlnovodu. Nicméně všechno už byste měli e, vlastně z, té, z analýzy tak nějak, tak nějak zhruba chápat. Tak a tolik, tolik tedy obecně k vlnovodům. Možná ještě, ještě mi zbývá jenom pár minutek na to, abych, abych možná řekl ještě důležitou věc. E, já jsem taktně tady vynechával ty optické vlnovody v rámci téhle analýzy. Ta, ty optické vlnovody jsou, jsou v, tomhle, v tomhle ohledu o, o moc složitější, eh, protože ty klasické módy v optickém vlnovodu netvoří ten ortogonální systém sami o sobě. Jo? Ještě k ním potřebujete všechny ty módy, které nejsou vázány do toho vlnovodu. Jo, to je, na přednášce jsme si to tady říkali, když jsme měli tu destičku, takže jenom pár módů se je takzvaně vedeno tou destičkou a všechny ostatní módy a jejich celé kontinuum se prostě jenom procházejí tou vrstvou a, a odcházejí do nekonečna. Ale jenom tenhle ten celek je ortogonální systém. Takže teda ortogonální, úplný systém. To znamená, že u těch optických vlnovodů vy budete mít tu úlohu složitější. Ono to nebude jako matematicky moc jiné, ale složitější to bude v tom, že část toho spektra je diskrétní a část je spojitá. Jo? Ta spojité spektrum, to jsou všechny ty vlny, které jsou kolem toho vlnovodu. A ta jediná, těch pár diskrétních módů, to jsou ty, které existují vevnitř. Takže tady všude by se nám to komplikovalo, že tady nebudeme mít jenom sumace, přes alfa, ale taky tady budou integrály přes nějaký spojitý index. Jo? A prostě bylo by to o, o, o moc komplikovanější, takže jsem se tomu radši taktně vyhnul. Nicméně ta metodologie by nebyla o moc jiná, jenom by to bylo o moc víc algebry. Jo? A ono taky je pravdou, že takhle se prostě optické vlnovody málo kdy jako budí. Jo, že byste tam dali takhle nějakou sondičku, prostě do optického vlákna svítíte laserem. a tam je to spíš ten, ten, ten případ tenhle, jo, že tenhle ten, že vy vlastně víte třeba v té apertuře, jaké zhruba pole tam generuje ten laser. A Víte, že se nějak navazbil prostě na ten mód a tady si zhruba dokážete odhadnout, jak, jak se tam navazbil na ty módy. Jo? Takže to je, to je trošku jiný přístup na těch opti... A, a zase je to, je to tak, že on i ten v těch klasických vláknech, ten profil těch módů je dost kompatibilní třeba s tím gausovským svazkem toho laseru. Takže že byste vybudili nějaké ohromné množství módů, to se tam prostě většinou neděje. Jo? Obzvlášť se tam neděje to, že byste nějak cíleně budili to kontinuum těch módů, které vlastně vyzařuje ven z toho optického vlákna. To je pro vás úplně ztracená energie a to rozhodně nechcete. Jo? Takže tam, tam na, naopak ta inženýrská analýza u těch optických vláken je vlastně jednodušší, protože vy prostě doufáte, že ten laser tam vybudí vlastně jenom jeden mód. A e, tady je to složitější v tom, že prostě když dáte do volnovodu nějakou tyčku, no tak to samozřejmě vybudí šílené množství módů. Jo. Tak jo, takže e, já myslím, že tady bychom to mohli ukončit a příště se podíváme, budeme částečně pokračovat tady v, té, tady v, tady v, těch, v těch vlnovodech, ale už si je přetvoříme v takzvané rezonátory. Jo, takže se pak podíváme na nějaké rezonanční dutiny a podobné, podobné věci. U konstance by beta chybí minus. jo? tak to je nepříjemné. Jo, jo, jasně, jasně ne, to je, to má, děkuju, děkuju moc krát. Já jsem tady zapomněl na tohle mínus. Jo, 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 takže, abych to tadyhle, tadyhle má být mínus a tadyhle má být mínus. Jo, a eh, toto mínus tam zůstane i u té opačné vlny protože tam má zase mínus tady. A, a, a dostane ho tady od té bety. Jo, tak dobrý, tak děkuju moc krát. Tady je, tady teda je, to bychom měli opačnou fázi všude. Vlevo, jo, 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 důležité, důležité. Moc, moc děkuju za tuhle poznámku. Jo, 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 to bychom měli, ale tak chápu, znamínko. Spletli jsme se o znamínko, to je slušný. To je slušný oproti minulý hodině, to je, to je dobrý. Tak jo, už, už vás nebudu zdržovat a uvidíme se, uvidíme se příště. E, myslím si, že příští to úterý není. Že jo? Je, je, to tak. Úterý nějak se nahrazuje ta středa nebo něco takového. Nebo to je až ten další teď. Já myslím, že to je příští týden už. Ale to se, radši, to se radši, podívejte. Tak každopádně, každopádně příští hodinu pokračování.